Tak. Ja mám krompadňaky. O, kúkaj to! Už Pedikelo! Už máš zase kila, malý oba. Čus, já jsem další Pedika a dneska tady máme další Lucky Blocky společně s Kelem. Hello, top Kelo! A dneska tady máme takovýhle speciální mystický Lucky Blocky, nebo aspoň se tak jmenujou, nevím. A přidávají docela zajímavé věci, co jsem tak se viděl, ale tentokrát to nebude zas tak moc OP, co to sakra Kel tady vyhazuješ. To jsou ty speciální věci, co jsem dostal z jednoho prvního dne spavnutého Lucky Blocku. Aha. A počkej, ne, to byl ten normální, co se tam rozbil, ne? Jo. Bože můj. OK, nicméně, ale co jsem tak viděl, tak by to tam mělo přidávat takový malinkatej hobití meč. Máš rád pána prstenu? Jo. Jo? Jo. Hobbit byl nejlepší, hlavně ten Legolas, který tam nemal co hledat, ale dejme tomu. Aha, já jsem Hobbita neviděl, takže nemůžu říct. Já jsem to viděl, má to pěkné efekty. Aha. OK, jdeme se to vrnout lidi. Jinak, pro info, máme tady dvě liney, já si vezmu tuhletu vpravo, ty si vezmu tu vlevo. Jinak potom na konci, já jsem to tam potom nastavil, takže uvidíte, kdo vyhrál, jo? Uvidíte, přes celou obrazovku se to ukáže, kdo vyhrál. A jo, já si myslím, že se o to můžeme vrhnout, pokud tady bude například jako kids, vždycky, 1000 lajků, bude to třeba super. A určitě do vás se koučit na Kela, máte ho v popisku videjka, jdeme se o to vrhnout, jdeme to 3, 2, 1 a jdeme to, pojď. Wow. OK. Tak. Já mám krompat nějaký. Kukaj to. Už Pedikelo. Už máš zase kila, malý oba. Já je vždycky vtipný, jak Kel je to hrozně nadšený, že má prostě svoje dítě takhle. Yes! Tak. No. Tak a teraz jsem já vlastně dítě. Ty jsi snět! Tak. Ježiši Kriste! OK, očkej, tak... Já mám nějaký Mystic Gen. Gem, či čo to je? Počkej. Jo, mám to, mám stojí na Peaceful. Vy tu spavnuješ pavukou se... To nevěš, že oni cez den na těba, OK, tak ty to už do, hej. Tak ahoj. Oh, ne, počkej. Entity? Ne, co? Je, co jsi to spavnul? Fun with that, I don't a počkej, proč to jde po mně? Nevím, lebo já jsem si Luis, protože jsem utěkla před slimami. Vem si to. Ne, to je teraz tvoje kamarád. Vem si to. Já to nechci. Chlapče, tu je to, začneš dát být toho trošku vela. Lucky sword. Užij si je. Co to robí? Jejda, já jsem si nedal to. Okay. Bože můj. Lidi, dejte nám chvilku, já tady hodím easy. Portni se nahoru. Dáme si spam point. Já jsem úplně zapomněl si dát spam point, takže... Okay, jak to funguje? Já jenom píšiš lomeno spam point. Spam point. Jo, pecka. Máš to. Aha. Ne. Dobrý, hodil jsem weather clear ještě. Dobrý, stihnul jsem to. Chceš kytku? Ne, děkuji, já mám good. Škoda. Mystic Apple. Já mám anti-knockback leggings, já jsem spokojený. To fungovalo, dobře. Co jsi na mě hodil, prosím tě? Slowness, mining fatigue. Máš pěkný krumpáč, mě se mi líbí. To je právě, myslím, že už okay. Z toho... Ne. A koukaj, mě tu padl ten tečka, ale takto. Okej. Okay. Nedávej tady, ne. Proč? Koukaj to. Jo, to jsou gardieni, ale vyzerají jako kocky. Co to? To je pan vydat. Ano. Ok. No, mě to zabíjí pomaličku, ale jistě. Já mám docela lak, ti řeknu. Já jsem v celku neskoro si uvědomil, že na mě padá anilka. Ty máš takovou dupast, ne? No jasně. Yep. Já mám ne? Nějaký... Kelo? Pomoz? Kelo? Pojď to zvolit. Ok, pomožem. Kelo? Počkej, já tě tam hodím, potion. Jo? Ne! No tak si ho užij, no. Je to zvědavěčka, jak to dopadne, hej? Chlapče. Počkej, schodíme ho. Okej. Okay. Ne, mě ne! Já nic nevidím, počkej! Dobrý, je to v pohodě. Dobrý, vyhráli jsme. Schodíme
Schodíme a pokračujeme v pláně. Cože? Bože můj. Jak on je ten Mystic Gem? Já taky nevím, ale podle mě to bude s tím nějakým villagerem si budeš podle mě něco vyměňovat. Hej, pamětáš si, co jsem robil na začátku? Už zase? Ty se máš nějaký redstone-ový věci, boha. Já mám samý normální, ne, to jsou nějaký jiný. Make it cup, what the fuck. Oh, ok. Mám studňu. Jsi smadný? Tam je prošlo pleť. No, vážně jsi to... čurnul. Ne, ne, kill. Já doufám, že ti to zabije. Oh. Že to třeba náhodou k tobě půjde, škoda. Oh. Co máš? Co se... Oh. Ne, zapomeň, já to vidím tu sekerku. Jo, tak ahoj. Dobře, takže lapis versus kelo 1-0. To beru. Rychle, než mi to kelo sebere. Počkej, čo? Nic. Gimme. Nic. Gimme. Tady jsem měl jablíčka všechny možný. Tohle vezmu taky. No, ničemu. Nic moc. Hej, ohně stroje, pojď. Už zase! Počkej, ty máš zase diamanty, ty si nebereš, jo? Tak já si vemu, jo? Hej, vyhrál jsem! Ještě ne. Press me to continue, po? To nevypadá moc dobře, ta tma. Oh, dostávám damage z nějakého důvodu. Ne, já mám kelo. Hunger. Ano? Slyšíš to? Ano? Slyšíš to? Ahoj! Stefan. No? To není moc zábava. Ne! Já mám malý... Ne? Proč zrovna ty věci tady já dostávám? Ti dohnal, co? Já jsem viděl, že se pozdraží, čo malého tam máš a jsem viděl, no. Myslím si, že jsi neměl vycházet. Já tě si to myslím. Jo, potřebuji... Ega, strel na mě a to zkusím na něho odrazit. OK, oj. Možná jsi měl vycházet, ale tvoje chyba. Ne, proč zas? Prostě... Dobré to, punky. Ty jsou moje, boha. Neboj, máš jich tam. Jasně. Rozhodně jsem jich omylovně hodil do ohňa. Ne. Dobrý, jsem tady. Cajk. Jo, však. Prosím tě, aby neboli. Dobré, já si tu uložím spawn point teda na ty druhé části mapy. Jo, tady si dáme spawn point. Určitě. A já dám asi easy, peaceful a easy, aby nás neotravoval ten gas food. Tak jo, OK, druhá část. Axe. Druhá, cože máš zase? Ultra Axe se to volá. Počkej, to testněm. Nic moc. Tři hápka mi to sebral. Tak to není moc ultra, to hodně na kopu bordelu. Ne, už zase ne! Tentokrát písek, OK. Já mám naopak ovládání právě. Ne. Bože, a já... Ne, to sami fakt nehodí teraz. Zas to spadlo? Ne. Oh no. Vážně mám vidra tady. Kelo. Počkej, tam já se tuším. Máme tady vidra. Dobrý, já ho despavnul, dobrý. Proč mě to nespavnulo tak, když jsem si dal spawn point? Počkej. S jedním to zruším a druhým to spavním znova? Ne, tu má přenastavuješ. Ne. Já jsem si už lek, že mám mining fatigue. Fúha, mám jenom slowness. Tak jo, toto beru, no tak, no, jsou celkem kraviny, jdu dál. Tady bude pyramida. Ne. To je úplně trapné, tu mám tolko věcí, které se volají jako ultra, ale jako jsou úplně obyčejné. Já jako, ne, abych se zase to neřekl, tak já mám zase... Hej, na stroje! Proč dostáváš furt dobrý věci z toho? To mi vysvětli. Oh, hele, pojď se. Mystic? Cápek nějakej. No jenže já nemám žádný diamanty, že jo? Ty máš diamanty, ty si to můžeš sebrat, takže já tě ho zabiju. Jo, dobrý den. Ne. Jo, počuji. Nemám dost, takže. Sebři, dobrý. A jo, tu padly nové diamanty. Počkej, jo, tak nič. Proč mám furt slovnost? No. Já se nemůžu hejpat. Kažka. Dobrý. Tady si ty jablka až má. Oh, that hurt. Jaký jablka? Žádné. Ono ty máš jablka? Inventar. Chlapče, to je taký bordel v tomto, že no. Lucky villager. Já nevidím, kde jsem. Počkej, tak já ti to urovnám. Jel je tam.
Jan je tam. Já umírám. Já mám tolko veľa oných potion efektov, že já jich nevidím. Já nevím, co mám. Jasný, chápu. Cool, já mám něco na minutu a pol. Já mám klutz 3 na minutu a pol. Takže předpokládám, že všechno ostatné mám těž na minutu a pol. Já jsem ti dal radši kill. O, nemusel. A zase jsem úplně někde v Trantarii. Mám tady ten, ten mečík. Ten z toho hobita. Prosím, port. Jo. Jo. Ďakujem. Jestli chceš, tady máš teda... Dobrý den, Mr. Villager. Vymění si to schválně, ne? Zkus to. Budeš mít mečík? Budeš ho mít? Ne! Já to čekal, že hned po mně půjdeš. A já nemám žádný diamant, já bych si taky chtěl sebrat, boha. Ne, to máš diamanty. To bude tak 5, ne? 8. Osm. Taky to jsou všechny, čo mám. Já jsem štědrý. Je, yeah, hele. Takže nahoře to je ten, to není normální diamant. Možná je. Trajit. No, bych tam musel nejdřív vyskákat. Lou, kukaj, mám vlastní bouncy castle. Cože máš? Jo, bouncy castle, já už říkám si to co. Jaká si hrát? Je tak. Oh. Mystic block, no mystic item je boha nic. Dobrý. Na jeden hit skoro. Dobrý. Já si jich tu spavnem, ty mi jich tu pozabíjaš. Ne! Proč na mě proházíš nějaký věci? Já zase nemůžu se hejbat. Ne, prosím ne. Utekaj! Tak ho zabijem, ne? Zkus ho zabít. Ale pojď do něj flákat. Zkus to. Schválně třeba ho zabít. Tak ne. Jako s tím mečíkom dávám do obyčejných zombíků na jednu šupu, doslova. Ok, no to je jako, když máš 14,5 damage, tak se nedělí. Když zmizel ten ony? Já jsem ho dospavnul, radši. Radši. Naš privázený. Ne, jaký gat, ne, prosím, co jsi to tam zase našel? No, to byla chyba. Konečně, víš, konečně jsi to napadl taky ona, čau. Ne, je to on taky! Ale jsem rád, že mám aspoň nějaký ty OP poťáky, to jsem rád za to. Tak jo, co v tom bude? Nevím, ale mám slowness, ale tak už tak se já to otevřu za tebe, no. Ne! To je moje! Ale vidíš to, máš štěstí! Ale chápeš to, že já jsem dostal takovou šupu, že o, konečně máš ty štěstí. Jo, konečně mám diamanty, vidíš, já jsem to převzal od tebe, no. Lucky potion. Počkej, a proč ten villager tady není, ty jsi ho zabil? To ty zombici, čo to boli. Jasně. Chápu. No jo. Chápu. nic. Emerald, to tomu neverím. já mám lucky bow, ale nemám ne. Chupy. Zemněte. Běžte pryč. Ne, prosím, já nechci umřít. No. A, dobrý den. Tak si tam uží. Pročuj, ty si chcel ten malý hobití tendron, že? Aha. Mně právě padl jeden, takže ti můžem dať kudně. Bys byl tak štědrý? Jo, zabil jsem právě ty garnáty, čo tu skáču. Já. Pojďem. Ono, jak jsou prezločený za ten blok, tak úplně mají rozbité hitbloky. Jo, no. Ok. Na, to je dárček, jako bonusový. Počkej, oni jsou rozdílné. Moment, počkej, to si porovnám. Počkej, za tebou je furt ten Guardian ještě nějaký. WTF, a on je neviditelný. A je figu barabu. Schválně, počkej, tak jo, počkej, počkám si, co mi tady kill nadělí. Mezi dílnou. O, počkej, tak nemusíš, já nějaký spadnu. Ten je lepší proti zombíkom a tak. To tam plánuje, hej. A já mám jeba. Ne, on se připojil jeb. Vážně jsem dostal dokonce i lopatu mystickou. Uhuhu! Ne! Kelo, nechci se na mě kouknout? Ahoj! Ne! Yeah! Ahoj! Ahoj! Bože.
Já jsem začal pozrieť až moc blízko, asi by som povedal. Chápu, chápu. Hej, ale to, tam za tím, za tou lávou si tam dáme taky teda ten checkpoint, protože, nebo spam point aspoň. Ne. Chceš? V pohodě to budeme dobehat těch 15 minut, co tam je ta cestodla. Ale. Proč jsem zase tuto? Dobre, dáme si tam spam point, prosím port. Jo, dám ti port a spam point, dobrý. Wow, wow. A dobrý den. Dobrý, přežil jsem to, v pohodě. To je to, co tě vyhodilo, ne? Jo. Já mám na tebe takovou dobrou věc teďko, tak to jsem rád. Ne, tu máš darček ode mě? Ne. Nehaj si na pamětku. Je, díky. Ty máš tu samou taky, ne? Jo. Dobře, jsem taky kill. OK, to si, tak to si vezmu, když no, mám lepší. To nescem, toto si nemám, nechte čokoliv, to nescem. Ne, do hajzlu, si tam potřebuji dostat. To je to scem. Je, OK. Vezmu. Kelo, koukej se. To už, já jsem, už jsi to vychutnil. Počkej, jsem zašel další dobrou věc. Já ti dám znovu výžíby náhodou. OK, hodně vedr clear a jo, můžu, cože, co ty bodky se tam dostal? To se mi nelíbí, já mám jen nějaký, no když, já mám taky docela dost věcí, takže super, aspoň něco. OK. Počkej, ještě doběhám. OK, dobře. Doběhni to, až to jich znovu zopáknu, že jsem stejně vyhrál. Ale ne. Ale ano. No, ty jsou a lucky potion. Co to máš? To moc lucky nebylo. Je, já blíčko to si vezmu, díky. Ne! Kelovin! A zapakujeme si to! Kelovin! Já to čekal, ale. To je nějak nějaký můj svátek, víš, že Kelovin. Co jsi dostal? Ježíš! Já jsem dostal Night Vision. Já a stranečku, dvojku, děkuji. Já dostal se slow dnes, krása. A hlavně, že mám i jump boost, že jo? Je, díky, Night Vision. Dobrý poťáky mi dáváš. Co čekáš, že aspoň z jednoho zde viditelněš? Ne. OK, hej, tak se já mám lucky ball, ale nemám šípy. Váže si mi... TF, jsem nejednou měl úplně totálně šílený speed. Hele, hoď si na sebe teda všechny věci, já jsem si to na sebe nedával, takže... dám si to teďko na sebe. Jenom, jestli nemám si vzít... Co si mám vzít? Hero Protection 3, hej, to bude lepší tohleto. Helma, jo, to si nechám tady tuhletu, kterou už tady začíná ničit. Já jsem vyhazal všechny lucky potion, co jsem mal, moc lucky nebolí. A hele, tady máme dokonce, že se můžeme portnout, takže můžeme se portnout do arény. Portni se. A, okay. Jo, oh. A já si vezmu ještě rychle tady nějaký věci jenom. Aha. Tak a milé děti, tu navidíte uzavřeného Vendaliho, který žije v celé. Tak. Takže takhle se tady budeme nahánět, jo? To, že ten plot je na to, aby nás chránil před nebezpečným Vendalim. Dobře, já jsem ready. Já ještě ne, sekundu mi daj. Já si dám ještě tohleto. A ještě takových těch efektů zase, bože můj. A ty máš ty jabka, já je nemám, hej. Ne, mě padaly furt. Já je nemám vůbec. Já jsem jich vyhazoval tam. Ježiši, co jsem měl zjít, škoda. Já jsem jich hazal dole. Aha. Tak, už nemám. Jsi měl házet na mě, hej. Tak, jabočko další spapané, dobré, 3, 2, 1, jdeme, alebo jako? Jo, počkej, ne, takhle jsem to vyhodit nechtěl, můžem, no, můžem. 3, 2, 1, stop, woo! OK. Tak jo, počkáme si chvilku. Tak ne. Já jsem čekal, že ti to zabije a ono jako furt nic, jo. Je, proč nás to nechce zabít ani jednoho? Počuj, ty máš čo na hlavě, nějaký otazníček tam? To co to tam otazníček? Mám otazník? Jo, já vidím, že máš na hlavě nějakou pilbu s otazníčkem. Aha. Kelo, nechceš už umřít? Ne, ty. Ještě taky ne. Ano, tak! Já měl jedno hápko! Já mu jedno hápko těž. Jo, mě pojď sem! Yes! Dobrý!
Prasa! Stínul jsem to! Jo, já mám na topankách Thorns 2, na gaťoch Thorns 3. Tak to mi dávalo. Na chestplate Thorns 2 a tebe to když jde urobit. Já mám... Jo, já mám taky Thorns, no. Já ta zahluším eventually. Já nic nevidím. A? Pojď sem, mám Kelo. Taky pocit, že ten lucky block, či lucky sword nic nedarobí, jakože. Pojď sem. Ne! Yes, unikal jsem, a takhle. Jo, bože můj. OK, no, OK, lidi. Ne! Daj! Ne! Boha můj, boha můj. OK, hele, tak já jsem dal sebe Kela. Jednoduše. O, ne. Nešípí. Já nemám. Já mám mody, ale daj mi šípí. Dobré, tak. Já už já mám pocit, že za každým jsem dostal jeho nějakou strelnou zbraň, ale nikdy kde neboli šípy. To pravda. Minule to... Jo. Já nechci nic říkat a nic mi to nedělá. Je! Yeah! Co? Co to máš za luk? Lucky bow. Ej! Díkyčko. Spokojenost sama. Tak jo, Kel, kde seš? Tady seš. Já jsem se skoro zabil sám právě. No. Myslím, že jsem se ustřel na tvoje tony. Jaký? Ty máš těž někde Thorns, ne? Já nevím, kde se furt zabíjíš. Je to fakt divný. Tula si s tebou. Je to vážně divný, lidi, je to opravdu divný. Počkejte, já tady hodím teda easy. A jo, lidi, já myslím, že bychom to mohli krásně ukončit. Já Kelo a tamhle Kelo. Yes! Se s váma loučíme. Protože to nedopadne nikdy moc dobře. Kelo a Kelo, hej. Okay, Kelo lidi. A Kelo. A ještě malej Kelo předtím. Malý Kelo byl spapaný. Jo, tej ten... žrout Kelo, boha. No nevadí. Ok, lidi, my se uvidíme někdy příště v dalších lucky bloků, když tak třeba se sklejeme, jestli budete chtít nebo s někým jiným. A jo, jde se, zatím, čus. Hello.